And welcome everybody to Old Trafford, home of Manchester United. Tohle jsem vždycky miloval. Žil jsem tím. Sledoval aktuální dění. Ale před fotbalem neutíkám. Naopak se vracím, jen v trochu jiné roli. Absolutely sensational. Tohle je můj nový tým. And Manchester United substitute of the afternoon in taking Carol Poborský comes on.